chůze po dvou? Pro člověka běžná záležitost. Pro roboty stále problém. Chůze robotů je složitý systém příkazů a limitů, který se vědcům ještě nepodařilo přivést k dokonalosti. Jedním z vědců, kteří se snaží naučit roboty chodit, je i profesor Čelikovský. To je vlastně velmi složitý problém, protože veškerá robotika potřebuje především znát kvalitní matematické modely chování těch robotů. Robotika, která se stává z robotů, které mají rigidní články a nějaké pohony mezi těmi články, které jimi různě otáčí, tak zatím má hodně daleko k reálnému lidskému tělu, které samozřejmě flexibilně je schopno různé nárazy absorbovat. To je náš jako reálný model podaktivovaného kráčícího robota, který se skládá ze dvou nohou, jedna druhá a torza. A my jsme právě na tomhle reálném robotu chtěli demonstrovat našim kolegům, našim recenzentům, že ty algoritmy, co vlastně vyvíjíme, že sice fungují pěkně v simulacích, ale budou fungovat i v realitě. A o to jsme si tenhle robot jakoby částečně nechali postavit, něco jsme, třeba většinu jsme si udělali sami, něco nám, něčím nám pomohli studenti. To je vlastně výsledek. Když ten robot je rigidní, tak v podstatě v okamžiku, kdy ta švihová noha dopadne na zem, tak se tam přenesou určité impulsy a rázy, které způsobí, že ta druhá okamžitě se dostane do vzduchu. A my toto musíme umět dobře chápat, abychom mohli předvídat tu další chůzi. V případě té kráčící robotiky se vlastně snažíme napodobovat přírodu a napodobovat přirozenou lidskou chůzi. Tím je to vlastně na jedné straně složitější. Ten způsob pohybu člověka není rozhodně nějakým jednoduchým způsobem pohybu. Jedná se o neustále přepadávání z nohy na nohu, neustále udržování rovnováhy. Proč vlastně je potřeba napodobovat tento pohyb, když bychom mohli třeba mít mechanismy kolové, typu těch vozítek na Měsíci a na Marsu. Případně bychom mohli mít něco jako stonožku pavouka s mnoha nohama. Na to odpovídáme zpravidla dvěma argumenty. Ten první je, že přece jenom v určitých nestandardních situacích by ten pohyb po dvou nohách, těch složitých, extrémních, mohl mít větší úspěch než nějaké složité mechanismy. A ten další je ten základní, je to otázka znalosti. Rádi bychom poznali podstatu té mechaniky toho lidského pohybu. Je samozřejmě dobré vědět, proč se pohybujeme, řekněme, z matematického a fyzikálního hlediska tak, jak se pohybujeme, čili rozšiřuje to naše znalosti. No a ten poslední argument, který je často používán, že když tuto podstatu poznáme a naučíme se rozpoznávat třeba fáze chůze člověka, můžeme to potom využít i třeba k nějakým protetickým účelům, náhradám robotickým, kde samozřejmě už to dávno také využíváno je. A v tomto případě je jasné, že bez pochopení té vnitřní dynamiky toho pohybu by to nikdy nemohlo pracovat správně.